Co? Moje jednička je nová služba od Oscara. No pojď. Stop. A to se nám líbí. Možný vám být stále v kontaktu s tím, koho máte rádi. Stop. Jen za korunu 50. Za minutu. A to se nám líbí. Dobré, možný vám být stále v kontaktu s tím, koho máte rádi. A jen za korunu 50. Juhu. A to se nám líbí. Rozhodně. Rozhodně. Co se nám oběma rozhodně vyplatí. Moje jednička, moje nová. Má nějakou novou, moje nová. Moje jednička je nová služba od Oscara. Umožní být, tohle řeknu. Řekni, jeli. Umožní vám být v kontaktu s tím, koho máte rádi. Pořiďte si Oscarovu službu Moje jednička a volejte si za nejvýhodnější cenu na trhu. Samolovám za ty kvanta filmu, zbytečně vytočené.